Hou, já jsem tu vidíte u dalšího RPS hry World of Tanks, tentokrát s tankem Leopard. Tier 5, německým lehkým tankem. Tento tank následuje po tanku Rouge, nebo Rouge, no, musí to vysouvat nějak jako Rouge. Přibližně, ale to je strašná výslovnost samozřejmě. A tento tank, jak už jsem zmínil, je na Tieru 5, na stejném Tieru jako například v dnešní době Chaffee, nebo LC AMX. Tento matchmaking, který tady vidíte, je pravděpodobně nejhorší, který můžete získat, pokud nebudete v četě. Ještě můžete mít 14 osmiček, ale to už je docela nepravděpodobné, že by to tak bylo. A bude tam jenom vy k tomu. Tier 8 tanky už jsou opravdu maximum, co tento tank může v základu vidět. Ovšem, ono už i ty Tier 8 můžou být pro mě slušný problém, protože tento tank má děla, která už jsou dostupná téměř až na Tier 3, a Tier 4 určitě. Už má úplně ta samá děla, akorát, že se mají trochu jiné statistiky, co týče rychlosti palby, přesnosti, nabíjení a to, tak to je trochu jiné, a jinak jsou prakticky úplně ta sama. Co se týče poškození a průbojnosti. Ono, toto dělo, které tady mám já, je 3 cm. Má poškození nějakých 30 bodů nebo kolik, no 30 a průbojnost 95. Což nezní vůbec tak špatně, 95 mm průbojnosti, nezní to špatně, že ano, ovšem jako má to dělo strašně malou ráž, tak to hrozně ztrácí průbojnost na dálku a to dokonce do té míry, že dostřelí jenom sem, vidíte ten černý kruh, tak to je vzdálenost, do které ten tank dostřelí. Já tu mapu zvětším a vidíte, jenom sem prostě dostřelí. Kolik to je? To je tak 400 metrů, možná maximálně 400 metrů, více to nebude. Takže tady byl třeba Tiger 2, já jsem si říkal, no Tiger 2, ten má papírový bok věže přece, kdyby ho trochu natočil, to bych ho tam mohl probít. Ale počkat, já mám celkově 95 metrů průbojnosti a na té vzdálenosti, na kterou on je, už nemám prakticky žádnou, takže na to můžete zapomenout. Jako kdybyste byli někde u něj hodně blízko, a ne úplně pod ním, to by zase byl větší úhel, ale kdybyste byli hodně blízko pod nějakým pěkným úhlem, to bych ho do toho boku věže probil, a jinak ne. Ono problém u toho Leoparda je ten, že jak jsem říkal, ta průbojnost není tak velká. A celý další problém je to, že víte, já teď ho mám třeba už za dostřelem, no teď nebo na hraně, bych ho nikdy neprobil. A další problém je ten, že on to dělo nabíjí dlouho, jako poškození potenciál toho zásobníku není tak velký, já nevím kolik to je, maximálně tak 300, možná 250, tak nějak, prostě to není moc velký potenciál. A to je jenom za předpokou, že byste všechno probili a trefili, jo, dáte nějakých 300 a nabíjíte přes 16 sekund, tak to není moc dobré. Moc dobré to teda není, víte, teď byl ten moment, kdybych ho třeba mohl probít, jenže vidíte, to oranžový, to bych ho asi neprobil. S normálním tankem bych ho tady v pohodě trefoval, už nějakým Chaffeem nebo LCčkem, už bych to rozstřílil jak nic. A tady, bohužel, jediné, co můžu dělat, ho objevovat pro mé spojence. I když třeba ISU tady na mě dělala na to, jak na mě a Scout Panthera, ať jedu dopředu a spotuju, a jako proč? Ty tanky spotuju už tady odsaď a kdybych tam byl tam vepředu, tak ten Panther nebo to VKčko, když ještě bylo naživu, v pohodě vykoukne, zabije mě a jsem mrtvý úplně během chvilky. Tam nemůžete jen tak být sami. Tady můžu, jsem vzadu, sice toho moc nedělám, ale aspoň neumřu. Ono, kolikrát vás poráčí, když jste v lehkém tanku, budou nutit do sebe vraždy, nebo v podstatě do něčeho prostě, co jako se vám nebude líbit a není, nesmíte prostě se to vzdát. V dnešní době ještě ty lehké tanky nejsou přesně ty ultimátní objevovatelé, takže to není prostě, že byste za každou cenu tam museli jet. Jak říkám, ta ISU prostě jadí, jo, běžte tam, spotujte. A sama nedokáže zabít Tigra 2 s tím její dělem. Ona je totiž asi na nějaké retardové pozici, že ani nemůže, nebo se prostě netrefuje, ale prostě ho nezabila. Ten Tigra 2 je spotuje už doslova minimálně 2 minuty. Ale prostě ještě není mrtvej. Tak mi tady říkejte, kdo tady selhá ve své práci. Jste já nebo ona. No ta bitva se nevyvíjí až tak dobře, je to 5-6, furt je tady ten Tiger 2, rybák, který měl nádhernou možnost zabít toho Tigra 2, kdyby přijel někam do keře jako jsem já, tak by ho v pohodě zabil, v životě by neměl šanci ho spotnout ten Tiger 2, ale ne, on prostě pojede z té pro volné prostranství a umře během asi tak 10 sekund. Tak s tím bohužel nic nedělám a to je jedna z těch věcí, co na tom lehkém tanku opravdu ne dobré, že vy tu bitu prostě moc neuvivníte, co já tady můžu dělat. Jediné, co tady děláme, spotuju toho Tigra, nic víc dělat nemůžu, vědu dopředu, umřu. To, takže to bych nemohl dělat. A bohužel, když ty sporáči ty tanky nebudou zabíjet, tak
hod, jak říkal, nemůžu nic dělat. V tu chvíli už jsem si tak nějak uvědomil, možná až trošku pozdě, že by to chtěl zajet do města. Víte, že tam karavan objíždí KV4 a Tigra P, tam IS-2, T-32, to jsou dost nebezpečné cíle pro mě. Ovšem, když je takhle přepadnu do boku nebo do zadku, tak je můžu probít a můžu se jí schovat. A to asi tady chystám využít. Víte, že jdu hodně blízko, protože jsem plánoval tak nějak to využít. No, možná jsem měl zůstat vzadu, nějak vykouknout. To jsem úplně vyřešil, na toho karavana jsem taky rozhodně mohl trefit víc než dvě rány. Já jsem hlavně chtěl tady přijet a zabít to LCčko. Doktor jsem tak jako lehce naramoval, pak ho trefil Tiger P. Já jsem ho tady mohl v podě zabít ramen, nevím proč jsem to neudělal. A už jsem prostě tak rozhodnutý to zastřelit, že jsem prostě ho zastřelil. No. Teď se to znovu nabije, víte, že těch 16 sekund, že to prostě vadí. Už jsem to LCčko mohl dávno zabít, ale to nabíjení tam takové. Jako mohl bych použít i to druhé dělo, jenže to druhé dělo má základní průměrnost 67 mm. To je prostě nic, to je nic. Musíte pálit průbojnou podkaliberní municí. Ta jako je, ta už ujde. Ovšem, to byste museli vytáhnout hodně kreditů, které úplně tak nemám za prvé. A za druhé, když to chcete dělat, tak musíte mít lepší pásy a 8000 zkušeností nebo kolik, to je snad více za pásy než u dalšího tanku, prostě hodně, ty pásy tady stály. Myslím, že řekl, že se mi to prostě nevyplatí a když ten tank další stojí 28 000 nebo kolik, že prostě půjdu a nebude zkoumat, protože to se opravdu moc nevyplatí. Aspoň mi to ulehčilo volbu, jak které dělo použít. Tady to je GV Pantera, že jsem se opravdu snažil, abych všechno probil. Že jsem mi doměřoval a to, což není obvyklé. A zabil jsem ho teda ten zásobník, ale těsně. A to je asi tak potenciál, který můžete s tímto tankem udělat, ale je to opravdu, vidíte, že jsem musel do slabě opancéřeného tanku a musel jsem pěkně mířit. Opravdu jsem málokrát snažil, že byste probili celý zásobník, proměnili. Někdy se mi to stane, když třeba jsem přepadl K85, tak pěkně do boku jsem mi takhle načoudil za 300 a více. Tak to jde, ale není to nic, na co byste si měli nic obvyklého. Ono vůbec s tímto tankem nebudete dát nějaké velké poškození, ale teď víte znova, když ten tank prostě ten pancíř na boku má slabý, tak mu můžete udělat solidní poškození. Jako jste viděli teď. Ovšem už mnoho víc to neuděláte. Já jsem na dvě rány pro toho karavana, pro všechny. Některé týr 7 a 8 taky můžu dát na ránu. Ale zabil jsem ho a to mě ohromně potěšilo, zvlášť potom, co tam ta Isuna měla furt takový keci. Zabít toho karavana bylo opravdu potěšující a na to jako řekl bych, že se to zahralo docela dobře. Ono na začátku se toho mnoho dělat nedalo, protože tam naši ty spojenci prostě nebyli vepředu, takže být tam by bylo sebevražda, být do města by bylo taky sebevražda, tak až v tom okamžiku, kdy se to otevřelo, jsem tam vyjel a něco jsem tam udělal. Mohlo to teda být lepší s tím začátkem, jak jsem vyjížděl toho karavana, to mohlo být rozhodně lepší. Ale naštěstí to tady náš ten Tiger P poměrně zvládnu ještě s nikým. To jsem se skoro až díl, že ještě přežil. A dotáhli jsme to vítězného konce. Tak to bohužel ale v dnešní době s těmi lehkými tanky celkem je, že prostě celou dobu jste. Občas něco nějak jako objevujete, spíš nic moc neděláte, čekáte na příležitost, pak přijde a je na vás, jestli ji využijete nebo ne. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.